Ich glaube, ihm die Elfite da auch mehr Elfite. Dejte, hádej to na Izumo. Tak to musíš pak narvat všechno ke mně, vole, protože já ho mám tam u sebe, toho botka. Za tou řekou. Ok. Tak pojďme, chlapci. Pojďme. Jo, no, tady bubeček můj. A jak to tam je teda, kde jsou ty kontýnkry? Hned vedle mě, a pak jakoby k vám, a vy tam máte jednu pozici s svou volnou. A ty tam máš Sauronovou oko. Co ráde, díva! Tak já bráním prčáka, jo? Jo. Takže já chodím doprava. A ten... Dobrej chodí na hod. Pane triku, hned dvě budovy na vojáky a hned to posiluje ke mně. Jo? Tak mám teprve jednu sice, ale já jdu na ty farmy teďka, no. Na ty farmy teďka vyser, stejně na to sloní, jo. Ty aspoň, že ty vojáky tam prostě musí stát. Já bych chtěl tyho z začátku, nevím, možná bych se tam vyplatilo postavit, no, hradby. No právě, to by se vyplatilo, ne? Když se tam natáhneš? Je pič, já nevím, asi mi tak daleko nezbytlo. No, pajky, přitáhni ho ke mně. Já nevím, tam až se hradbama dosáhnu, víš, oni se jen určitý range od hlavní dvě. Jo, vím. The archery range is ready. Where are we building? Hlavně postavím nějaký dřídlo, když se bude fajtit, jestli před hradem nebo za hradem. We've completed this one. There's a good place. Tak jako už budu mít všechny budovy na jedno. No, tak ať už tam jsou nějaké jednotky. Do piči. Patriku, máš tam něco? Nemáš, že? Ale asi jdu chytat na tebe. Mám jedno jenom u tebe zatím. Druhá už tam jde. Já budu bránit tohle zřídlo, pajky, jo? Tak jim celý. Já nechápu tady ty blbý zdíky, jo. Už budu mít 4 loučišníky, jo, takže běž na blízko ty. Jsi to dokázal postavit, jo, tam, dobrý. Píče, už se mi spajtím. Na triku. Já mám asi něco. A ti to tam patří. Vidím je Sauron. Ty máme zatím klid, co? Jackie, kdybys náhodou dostal na prdel, tak řekni. Tak protože oni jsou uvnitř, jo, takže oni budou tam zrpeně, jo. We must be vigilant. Archers at the ready. Stand ready, archers. Bows. Stay together, men. Tak zatím klid, tak asi udělám nějaký push, ne, pajky. They may be near. Be calm. Archers at the ready. Where do I go with this? Zatím klid. To tady u nás je všechno. No, tak asi nahoru. Tak pojďte, tak se přesun nahoru, já to tady to nějak podržím, jo? No jo, pak to tady já to nevím. Já to posílám někam mezi vás. Pane triku, ty jsi mi tam teda dobře zabral všude ty vole místa na tvoření těch vole.
Čeho? Farem, vole. Jsem tady, děláš si mě prdel. You are fucking kidding me? Yes? No. Be still! Archers, move out! Those at the ready! This way! Stand ready, archers! Archers! Kurva, ten vrhý zest. The enemy is near. Wretched creatures! Papi, no. Jsem nějaký support tady. Tak, já už tady mám první gobliny. Nemůžu. Jsi s hradlama. A že bys ty tam něco posílal? Teď mám 4 oddíly. No tak, by bylo dobrý, jako, že tady tady někdo jako je najebaný. Tady teď kolem si toho dole mám vlastně. Víš, tady bys tady něco poslat, vole, na tom dole. Je další goblin. Goblin, ježiš, to teď sám ork. Stavím ti tam vyřít lidi. Jo. Stand ready, archers! Archers! Come on! Use the tower! Posuňte tý modré trochu nahoru, ty vojáky, na letriku. Hustý. We must be vigilant. Klid před bouří. Klid před bouří, ježiš, to je věta, ty vole. Ty mě to můžeš poslat ještě víc, já tam musím hrát ještě. We've improved the archery range! No, zkusím postavit nějaký věži. We guard the White Tower. Stavek, jsem stavek. Let's get working. Be on your guard, men! Archers! Be still! Bows! Štampluju! Steel yourselves! Forge ahead! Já tady tři kluky nechám u tebe, ty tak trochu zbytím. Jo. Že ještě tak to nech klidně vzáru, jen jako zálohu, kdyby náhodou. Pajky, říkám dozadu, za hradby. Než toto, já tam budu, jako defendit tady budu já. Ej, ty mají hezkou formaci, že to je dobře. Jo, jo, mají hezký, no. Už to mnou je, nechci. Ty vole, ten to je úplně
Tyhle, já? Hoši, ale ten topínek máte dobře zabranej, to ne, že ne? Já mě to tak laguje u toho topu. Jacky, asi těch pár prošlo. Já vím, já to nemám čím pobrat, vole. Tam ještě další. A někam utíká, je asi v tobě, jo? Tady utíká, tady jsme to přijde, vole. Ta loď si tam dělá co chce, tyjo, to je nějaká divoká, tyjo. Tak jen to nejhle, to přijde, tady staví ty věže, vole. Vajky. Jo. Ty vole, na to povidíte toho, hoši. To nemusím zmasakrovat. Ne, brej tam, hrozně. Všechno na světě, máš tu jediného šípu. To je postoje možné, ty dvě lodě. Tak aspoň nějak vám musím pomáhat, ne? User left your channel. Okay, nadejte se. Nadejte se a podaď tam, podaďte. Tady leží poklad, dojmte si poklad. Jdeme na ně zaútočit, ne? Já taky přemýšlím, že zprava můžu. Tak my můžeme z vrchu, že? Jo, tak já jdu zprava. Pajky, tak pojďme, my jdeme zprava. User joined your channel. Ne. My teďka paříme. Jdem. Nekdo? Ne, nikdo. Přejet. Ty vole. Práči. User left your channel. Mě nejdou ti jezdci ovládat. Dej jim, Faramíre. Tak. Nedíl mu kvárnu. Divocí. Co, máte nebo ne? Dobře, tři už nechte. Tam povraždí pajky. Papi, tady to ten ostínek. To se není možný, tyjo, tady jsou nějací. Hele, divocí to obíhají a kradou mi loděnici. Divocí tohle. Se podívej, pajky jsou nad tebou přímo. A ukradli mi loděnici. Židi. Počkej, já jim dám. Já se návý půjdím, vole, židáky. Tady mám trochu lagy, co vy? Co lodě, pořád tam fajtí, jo?
Ale jo, vy tam to dáváte, super kušínek. Come Rangers, let us scout for Gondor. This structure's ready. Jdem zrovna pro další, ne? Já si jdu obsadit zpátky. Tak, já jsem vyjel na útok a trochu jsem dostal na prdel. Se zhra mě trochu srezali. Posílám ti tam ptáčky. Tak co ty stáje? Tak, lidi už budou. Jdeme smazat ne z toho topu. No už můžete, jako já se akorát bráním, že jo. Mě mažte, už to máte armádu jak kráva. Armádu tří království. Tak jedeme. Tam s tím jde Jacky. We can use the stables. Tam myslím, že nikam. Jo, dostávaj na prdel, dostávaj na prdel. A ten obrtáky. Vládl jsem lodě. Asi ne. Dobře, 4, abych nepřeháněl. Žeky, jede ti na to svoji armádu jedný koněk, jo. Tak co, další lodička přibude. Máš, pojky. Klidně to přitáhni ke mně a já ho tam rozsekám lodičkama. In Gondor's honor. We've improved the stables. Take them out. We got work to do. There's a good place. Co na to půl dobrý? Oj, to máte už. Kurva si teda do práce. Tak jsem ten ještě zkazil. Jo no, to je blbý. Rangers. Ale už tady... Někdo chcípl. Já tady mám jednoho lučišníka. Tak ještě poslední, jo, teda.
Divoci vám utíkají zase. Dokola, já nebudu honit. A já musím jednoho lučišníka, nic víc. Ty lodi jak neví. Neví no, já je tam jak zmatený. Co bude? No, buildra mi zabili. Někomu tam ničí strom. Nemůj stromeček. Ty vole, byl božitý, vole. Je, mě trochu hoří lodě. Já už jdu přepadnout s tou armádou, kterou jsem získal na rekrutí. Ne. Samozřejmě lodičky. Jsem to endnout, ne? Co? Jdem to jen tnout, ne? To je nikde nepřátelé. Ale kde je to, nevím. Jo, rozsekejte a končíme. To je dobré slunko. Popříkazal všechny budovy tam, kromě té hlavní. Že no. Taky dostal 25 těch bodů, ne? Jo, jo, to známe. Mně tam jede přibližně 8 oddílů, jo? Teďka tam ťapka. Tum, tum, tum. Pěkný. No vypadá to hezký, no. Nejlepší. Takže to není problém, jo. Tady je problém prostě z začátku někoho sehnat. Z začátku to prostě udefenit. User joined your channel. Prčaku, to kdysi si tam dal tu fotku na tým spíku, ty vole. No co je, tvoje máma mi to poštala, že jo, tak. Ta fuuu. No, jak jsem říkal, že jo. Vyfotili jsme taky. No. Takže to nebudem řešit. Takže asi tak nějak. Jo, prkáči. Ale kouše se mi to, ne, že ne? Mně taky trošku. Ale jo, má tam slušnou armádu, kusí. Kdo tam přitáhl ty mitrilový šípy? Já. Se jich platí. Taky mě dostalo asi 9000. Jo, jo, pohodě. Ale ty už je tak já tady mám 6 oddílů a všichni mají mitrilové šípy. Jo, no. Koho jsme ještě nezabili? Už je to. Jo, už je to, dobrý. Tak už dneska to už mám dost. Já taky. Plný zuby. Dáme lolko, kapka. Už nic nedám, na vás, seru, seru na vás. Těba, to je tak dost prchý a zítra do práce. No, to je tak akorát dost prchý, to práce. Ne, ale zítra jo. Ne, ale zítra jo. Chlapej, vám to taky končí, co? Jeden, asi dvě z toho, 120 IPčo by dotáhl do sráča. Už vám myslím. Jsem dneska koupil pizza.
Já zajtra kupím bunda. Jo, a netrik, jak byl našlápnutý teďka s těma elfama. Tak jako v budovách a tomhle moc ne, ale...